dobrý. Učí to? A jde. Čau. Drží se dobře. Pojď sem. A Albert ještě výborně. Ale slovej, Albert, pojď. Kule. No, chudáku. No. Tak se drží. Vyskočíš z toho ven? Tam by se mohl právě to. Ne, nebudeme stát. Tak se vykoupeme hezky, pořádně ještě pojď. Pojď na mnou, pojď. Kolik už mu je? 9. No. Je